Moje motivace pramení z mého zájmu o vzdělávání, a to ať jako učitele, jako výzkumníka v rámci doktorského studia a i jako člověka podílící se na přípravě budoucích učitelů. A proto bych chtěla, aby revize šla tím správným směrem, a tohle je příležitost se na tom podílet. Škola po revizi by měla být zaměřena na žáka, měla by zjišťovat, jak na tom žák je a jak mu může pomoct. A to samé by měl vědět i ten žák. A já si myslím, že takové školy už jsou, ale doufám, že revize pomůže tomu, aby jich bylo víc.